Dobrý, jdeme, všichni, rychle, dělej, dokud nepůjdeš do 3 sekund, no tak máš jediné štěstí. Teďka všichni, exit. Jo, točím. Dobrý deň. Jak to, že som ocitol vo výťahu, keď som teraz ležel, keď som doma teraz ležel na posteli? Nevím. Dobrý, já tady mám. Já jsem před chvílou sedím. Já beru lockpick, beru 2 lockpicky. Já beru. Za to, že si ma tu dotiahol, Kozo, tak ja od teba chcem čipsy. Nemám chipsy. Já jsem si zabral těž lockpick. Takže máme 4 lockpicky, ok. Vezme klíč, neděláme lockpick teďka. Neděláme lockpick. Já jsem si nedostal lockpick. Jo, neřvete prosím, já mám zvuky na 34 a to je... normálně to mívám na 14. Ale já chcem čipsy. Tak si vem chipsy. A nemám čipsy. Tak si vem chipsy. Jsem musel vyhodit. Tak si piču. Ale můžeš jíst za to, čo jdeme. Místnost, čekejte. Jo, tady, hele, truhly. Můj loot, neberte mi ho, můj loot. Ty lakomci jeden. To tě zabije vlastně. To jsou skříně, toto je obraz se jménem Sovík. Tady je Sovíkův obraz, by the way. Pojďte vy zmrdí. Jo, jdeme, inteligentě. Nejdeš, co klameš do těho, Jožo. Choď preč, satán. Pojď podvá. Do krvu, chci se opálit. Tak jsem se zaseknul prostě v Dead Realm. Čekej, záchod, splachuju. Jdeš záchod. Kozo, pamätáš v Dead Realm? Pojďte, já se bojím. Kam utíkáte vy inteligenti? Vy mě utíkáte, mě za chvilku pohltí ten muž. Já chci to vyťahnu. Kámo, tu je výťah, tak čau, Kozo, já si jim zjestočím. Jo, čekej moment. Počkej. No, holy shit. Pokud je ráž. Ne, není. Ježišimarja, ty bylo. Ty povstal. Já zemřel. Mě vybuchl mozek. Jo, počkej moment, já vím, co to bylo. To byla taková ta neštůracová jumpscare, ne? To je Jack. Jack Black. Schovat. Toto je moje postel. Pamatě pestě! Kurva. Hoď, jede. Já nic nevidím, já mám jen lockpick. Čekej. Hledá se tady klíče a lockpicknu. Jo, hledá, čekej, lockpick. Tak jdeme. Díky za loot. Ty svině jedna. Ty mrtko. Tady absolutně nic, není to mě někdo vyžral, ty. Já jdu spláchnout záchod. Svíčka! Mám svíčku. Okrát potřebujeme fireplace, aby jsme to zapálili. Ale jdeš první, já se bojím aj těba. Tak pojďte, tak následujte mě, já nemám svíčku, protože já potřebuji fireplace. Kde jsi? Padla skříně, pomoc. Tak tady toto je moje, protože jsem vás guidoval. Ne, daj to sem. Daj to sem, to je moje, píšu příběh. Počkej, čekáme na Aju. Mám u sebe muchu nebo sršně doma. Skříně. Ne, to je Selina. Ty pičo jedna. Já jsem tu. Ne, to je Selina. Kde jste? On mi to obral půlku života. Mě těž. A i mě. On je jedera. To si děláš srandu. Kdybych jachovina skarala. To mě neříkejte. No tak jdeme znova, no. Tak dajte play game. Kamo, ale tam byla, to je ta, co vyskočila z okna, to je Selina. Když něco doporučuji si zhovat... Dajte game, Ajo, ty debil.
Kdy Jo, to já jsem tam byla, byl ticho, to byla Selina, která když vlastně ona vyskočí z okna a rozbije ho, samozřejmě, tak Byla ona, Sally? Sally, ano, ona vlastně ukradne ten item, co držíte, doporučuji se schovat do skříně, protože asi to vám pomocí toho nesebere žádný item, ale furt vám ubere HPčko. Já si teda zoberám asi vitamíny. Já si asi budu asi úplný hovno. A jo, já vím presne, co teraz robiť. Si zobral vegetu a už žereš. Nečekáme. No keby tam Jdeme. bola, tak Ideš po Počkej kľúči, moment, ne? jdeme super hardcore, chceme super hardcore. A co to je? Hej, Když budete drtit ten zvoneček, tak ho zapnete. Ne? a do prdele. Tak ty si ale Nezvoní koko. už. Tak ty si ale koko. No dobře, no tak hrajeme, bo... Hele, já mám v Riftu vitamínky, já si je brát nebudu. Polovina z vás ani neví, co to je Rift, takže... Ja takže čekám o tom na ani kozu, nemá jak- cenu. Jak sa mi zabere, ja čekám na kozu, jak sa mi zabere. Pum, pum, puram, What the fuck? Co je? jo, máte někdo skeletonky? Asi ne, co? Nie, Mohli bychom to odemčít. No, ho vyťahnem z hlavy. A prečo nemáš super hard? Tebe nemám. A prečo to je tak ťažké, že však na 5 nikdy nebylo? No protože jsme zapli ten hardcore. Wow, nekoukat. Maminka je právě na drátě. Poďte na 6. Počkejte, dveře, jo, to jsou hodiny. 7, Můj čas. 8, Pst, 9. pst, ty, pst, pst. Jo, on trolí, to je troll. Oči, či. Oči moje, či... Čekejte, nahoře je místnost, Je, ne, zamčený. Oči, či, já vás milujem na Tak čekejte vy koči, či. Ano, Čekajte, dobře, můj internet, buď hoří internet nebo server, jedno z toho. Mě to teleportuje zpátky totiž. Sovíček je právě na drátě. Mám zapalovač. Poďte. no ty si mi vykradol, já jsem to prvná. Ambush, A čo je do skříně, já vám budu říkat. Nebo pod postel. Dobre. Buďte ve skříni. Máte právo vylézt ze skříně. Dobre, fakt. Ne, čekej, Buďte prý- zemřeš. Do. Ven? Čekej. Jdeme? Buďte ticho. Myslím si, že už Jdeme? nejde. Dobrý. Už jdeme. Ne. Kamo. Kamo, vy ste vystrašili, vy dementi. Vlastně, když to hrajete poprvé a nepotkali jste Ambushe, tak víte, že to skončí pomocí toho, že dostanete achievement. Jelikož já už jsem ho potkal milionkrát, tak jsem nedostal Máte to achievement. kučí? Na to kučí? Počkej, můžu ti zapalit, protože... No ukáž, no čekaj, no. Tak máte klíč? Tak prosím, kozo, podpálej mě prdel. Ale já vám potřebuji něco oznámit, já mám i svíčku. Počkej, my ideme do 13 či do 14? My jsme v piči. No hele, jelikož Dorst má trolí, tak tam nic nebude. Dobře, a na co to je? Co tam je napsaný? Neviem. Počkej, stoj, já se podívám. Je tam napsaný absolutní hovno. Počkej, dva klíče. Jednom to... Tam je... Kámo, ale... Jo, no tak to asi není ono. Je to 14. Počkej, ticho, ne, stoj, ne. Jo, Je to 14. Aha. zapaluju vám prd. Je tady klíč, není tady klíč, pokračujte do další místnosti. Postupte dále do vozu nahoru, prosím, nevíte, co tam je. Ideme do 14, hlavně. Takže čekejte, stůjte, nikdo nikam nechoďte.
Pusťte na to profesionála. Ticho, Je to všichni. 15, keď má 14. Dobrý, je to tam, je tam jumpscare. Já to vím. Já se bojím. Tam 15 je jumpscare. Říkám, nechte na to profesionála. Říkám, nechte na to profesionála. A, no, tak tam běž. Ne. Dávaj, ty si ne. Říkám, ty si podle nic tam mě není. něco. Nic tam není. Říkám. Já jsem absolutní profesionál tady ty toře, když jsem nehrál 14 let. Ty jsi profesionál. Ano. A to jsem to sám dokonce dohrál. Jdeme na... Teďka jdeme na 18. 18. Otvor to, já se bojím. Já nemám klíč. Aha, jo, to není klíč, aha. Místnost. Určitě tady bude klíč. Samozřejmě je tu klíč. Klíčok. Otevři Já loot. se bojím, kozo. Neboj se, tady nejsou žádný jiný dveře. Co by tam bylo? No, vyskočit jako anakonda. Počkej, jakýže byly? 20, jdeme na 20. Ne, dobré, ne, 21. Raz. Kámo, říkám, když tam jsou dvě dveře, tak na to puste mě. Je ráž, či ne? Jede. Jede. Moje srdce bouchá, já nic nevidím, čekej, Tak jdeme tady. zapnu Je zapalovač. 21. Kámo, ty hodiny jsou fakt retard. Takže právě jsme v, jo, tak to jsme v Jakýže bylo právě? Jakýže bylo, jaký byly dveře? 20. Tak jdeme 23, to bude tady. To je 23, no tak jdeme. Jo, dobře, takže kdo jde do sklepa? Já se bojím, já jim s tebou. Někdo oni dva a já jim s tebou. Já jdu, dobře, já jdu do sklepa. Nechte na to profesionála. A já uděláš to dobře, tak a já to udělám, my se jdeme mezi tím schovat tady. Brumba ve sklepě. Jak se byla ta pesnička? Brumba ve sklepě? Schovej se tady, kdyby nahoru jel ráž. Kdyby nahoru jel ráž, pojď semka. On nás totiž nemůže v sideru. Kozo. Co děláš? Mám páku, máme jít naspět? Jo. Jo, běžte nahoru, čekej, ale buď tady. Buď tady, kdyby nahoru něco jelo, kdyby nahoru jel pan... Víš, on nás to zabije aj tak. Ne, nezabije. Nezabije. Dobré, no tak pojďte. Nezabije, nemělo by to, ale někdy to dělá, Ok. protože ono to někdy trolí. Zapalovač, Tam bojím. prostě rovně. Tak, dobrý, klíč. Jdeme 26. Já radši zostanem pri skrytě. Tady není. Mám jít dále. Já nemám Mám klíč. klíč. No, abychom jich dalo do 27. Oči, Ráž. ráž, Ráž. A moje oči. do. Ráž a moje oči. Tak ty jsi koko. Já nemám klíč. No tak jsi mrtvej. Nezabil tě? Ne, já nevím, Jo, jak se to je stalo, protože, když bude v nějaký, ono tě to nikdy, v tady těch místností někdy nemusí zabít. Ale já budu šetřit zapalovač. Ne, to je, počkej, to je špatná směr, špatná. A jo, čekej, Rožku, čekej. Běžte, já jsem... Klíč, asi, nevím. Jo. Jo, třeba. Dobře, tady absolutně nic není. Jo, tady to je. Čekej, tady Nemám jdeme. klíč. Kámo, já někde jsem. Vohrado, choď preč. Točíme. Právě tě viděl. Jak jsi šel do rumky? Mám náplast. Je tam Daj v mi ju, místnosti. já Je mám tady takový v šuplíku. Daj mi ju. Někde tam v šuplíku by mělo být. Aha. Oh, díky, bracho, díky, jsi mi zachránil. Mám baterku do baterky. Má tak to fucking klíč. Má někdo klíč? Čekaj, já si vím, kde je. Jo, Ajo, já tě následuju. Ve všetko. Ty jsi mistr klíčů. Dík, ale
Jo, tam musí být. Nie, Tady musí být, protože jako... Ne? Ne tady. Kámo, Na tej záchodě? druhý. Ne, Tady? ten... Jo, O jo, vím, mám klíček, bíček, míček, fíček, já míček, jsem míček. reálně ten klíčový master. Ty jsi klíčový master a já ho našel. Možná protože to tam svítilo. Je Raš. Není raž, když je prasknu světla neznamená. Jo, to mě připomíná. Můžu si zapálit svíčku. Pibr, jo, aha. No tak to, ups. Jo, ale můžu si ji zapálit pomocí zapalovače, to já jsem zapomněl. No, každopádně potřebuji nový zapalovač. Netreba. Lebo. Jo, bude síček, klíček. Bude síček. Ahoj síčku, mám tě v klíčku. Bíček. This isn't the painting. Bůček. Kozo, udělej mi půjček. Ja nechcem Neťukej. ho, ja ho nechcem. Bude to ve 40, nebojte se, to je... Já jdu na záchod. Já se bojím, já budu čekat. Ne, ajo, Nikot, čekaj. Ajo. Ne, ty jsi debil, on tu bude. No hele, Ideme? no hele, jako já nevím, jestli jste to hráli, ale jestli, nebo víte co, čekejte, já budu tady. Proč? Je to za tebou! Kdo to neví, tak se je fakt. Potom? Kdo to nehrál, tak je fakt. Rovně, Utěkám. on je dohání. Bravo. Finální rovinka. Jsem dead. Jsi dead? A kdo přežil? Já jsem se udělal. Jakub přežil. To jste... Vy jste vážně všichni mrtví. Ja som Jakube. skoro zdechol! Ja som nešiel doprava, ja som skoro zdechol! Já jsem nešel do Já jsem doslova říkal direkce. Říkal jsem rovně, doprava. Ja som myslel, že to je rovno, tak ja som neišiel doprava, kam ja som išiel rovno a potom si všimnem, že kurva on je mi za chrbtom do piči, tak ja bežím jak o život. Ranujem. My to dva, dáme to dva. Dáme to dva. Splachneme záchod pro štěstí. My dva to dáme, akorát u figurky budeme v prdeli. Akorát já to vím u figurky. Figuru nedá. To dáme, Jakube, pojď. Tady je další svíčka, ne, to nemůžu brát. Zdechol u figury s kamarádmi na veci. Jo, u figurky jediný, co je důležitý nedělat zvuk. Máte i naše toho, Raša. Jede. Ide Raš? Jede. Dobré, On není taky strašidelný. mě nemá rád anti-cheat té hry, jestli vůbec nějaká má. Je to furt teleportuje zpátky. Ja Líbo. musím zabiť kamín. I wanna run away. Kam ale nechoď. Jak budeme ve 49, no tak bude velice důležitý vzít úplně všechno, co tam bude. Úplně všechno. Bude tam budíček, ten beru já. Jo, Raš. Jo, mě to dalo do toho met. Kam můžeš dát s dílkou? Ide Raš? Čekaj. Ide. Je. Kamo! Ja to vyhodilo! Ja nemôžem ísť do skrine! Tak boj za skříň. Nejede. Jo, ale to máš pravdu, protože tady nemůže jet, když tam není skříň v místnosti. Počkej. To piči. Kde? Tu je. Ahoj. Ja mám strašne málo životov. Tady je toto a my teda jdeme semka? Jo. Jo, Hrajte to, ha. můžeme psát. Takže blížíme se ke figurce, tady je Sovík.
A kurva. Což přenáší špatnou tu. No, takže 2 místnosti. Nemůže. No, jsme tady. A už je velká figura. Aj. Takže já beru budíček, Kámo, my jsme v piči. ale v tom u figurky může jet rač, protože tam jsou skříně. Kámo. No takže Pojď, jakmile bude katchcanka, tak se hnedka kraučí. Oka. Tam je další budík. Ale mám pocit, že jede ráž. I hnedka skříně. Já nevím, kde je. Kamo. Už on nechcel, kamo. Figura je jaké troška. Jinak víš, že my nemůžeme jít do skříně, lebo nás najde. Ne, ale když po tobě půjde, tak můžeš jít do skříně a potom budeš mít minihru asi. On sem jde. Jsem jde, no tak já jsem mrtvej. No, nejde teraz u tebe. To vám to myslím. Já si vezmu další budíček. Ty kamo. Ne, já už mám jeden budíček. Vem si tam ten budíček, pokud se neotevřít žádný dveře. Technicky safe spot je tady, protože tady by neměla jít. Technicky se můžeme... Hele, pojď za mnou, prosím tě. Já ti ukážu spot, kam ona nemůže. Kde jsi? Jaj. Mně se to laguje, kurva. Tady. Pojď. Jakub, crouchni. On crouchuje. Moment, mám zapnout dílko. Já ti ukážu Pojď semka, já ti ukážu safe spot. Safe spot je tady. Tady pod těma schodama, tady tě nemůže, tady na tebe nemůže. Já teda zapnu sdílko. Aha. Já zapnu sdílení. Ani sem nemohu. Tam by neměla ještě vůbec. Já zapnu sdílení. Dík. Ona se mi dělá, ne? Ne, ona jde tam. Jo, jde asi. Sem, ne? Jak jsem se tu postavil. Jo, bacha, stoj, nikam nechoď. Prochází. Ne, nejde. Ale já ti chci ukázat takovou jednu věc. Pojď za mnou. Aha, no tak jsme v prd. No hele, tak já bych zase jdi zpátky. Zpět, ihned. To je tak scary, kamo, je tu figura. To je v prdeli. Inak, Leo, čo si to chcel? No ináč, čo by sa stalo, Kozo, keby som sa teraz postavil? No kdyby se postavil, tak by se nic nestalo, ale kdyby se spohl při tom, co stojíš, tak jsme mrtví. Se môže ísť, jak ja stojím, ona se môže ísť? No, tak jsme v píči. Prečo? Děkuji, že jsi mi to řekl, to znamená, že tvůj spot, kde jsi, není safe. Safe je asi tady. Jenom. No samozřejmě, běž do mě. Vidím tvoje brýle, vidím tvoje výborný brýle. Ano, Kozo, co ty robíš radši ten hlavu? No jo, ale my potřebujeme knížky. A tu chodí stále figura. No hele, my jsme v háji. Já jsem kompletně v... Kamo? Jo, já jsem v háji. Já jdu semka, tady je totiž, tady ona nemůže na schody. Ona nemůže na schody, myslím. A jestli může, tak jsem mrtvej. Hele, nechceme prostě zemřít a ukončit tady toto video. Ne, daj ti spadni. Ja som prdel, ja neviem, čo ona je tu. Ja som tu, pod tými schodami. Aha, ona je dole. No dobre.
Je dole, ale jde nahoru asi. Kurva. Jo, ona, protože my když jsme nahoře, tak ona je furt nahoře, protože nás cítí. Ale já vidím papír s těma, takže já tam asi zajdu. No, vieš čo? Ja začnem sa pohybovať toto a pôjdem po tie schody. Ona ma nemôže potom zabiť. Mám to urobiť? Neriskuj. Ale já jdu dolů. Po mně flítají muchy. Já se pokusím neotočit Víš co? globusem. Ja to urobím. Ja to idem urobiť. Idem sa postaviť a toto. A idem sa hýbať a zalezem po schody. Ona ide hned po mňa schody. Keď bude dole, tak to urobím. Ne! Figurko, kam jdeš? Čekaj moment, já ji nalákám semka. Yes, ja to idem urobiť. 3, 2, 1. Já ji tam nalákám a myslím, půjdu semka. Kam ona to asi počula? Já vidím knihu. Kam ona ide? Ona sa beží. Ano, já vím. Mám knihu. 9, Kam ona trouhelník 9. Kam ona ma hľada? Ja kokot. Kroužek 8, hvězdička 1. Profesionál. Další knihu, ale je to lepší, protože když počkáme a přežijeme, tak ono se potom rozsvítí ty knížky. Takže to máme lehčí. Akorát je to teda těžší, že tady furt je ta píovina. Ale já si myslím, že ona nejde zabít, protože je to dost... Kamo, keď ona znovu bude dole, ja sa znovu postavím a pôjdem behať. OK, lákej ji nahoru furt. Lákej ji nahoru, protože já potřebuji hledat knížky. A ne se tady vyhýbat nějaký figurce. Počkaj, ona je slepá, ne? Tak ty jsi inteligent, vidíš, že má oči? Ja sa postavím a začnem chodiť, ona ma cíti, kamo. No prostě ma počuje. Tak ať jde za tebou, Kamo, ona je tak tu hore. A do prdele, ona je tu tak, kde pri mne? Ne, ona je dole, Já jsem v prdeli, ona je dole. Dole, já si myslím, že už máme všechno. Ona jde za mnou. Já jsem mrtvej, já jsem dead. Nejsem. Já dostávám asi ten největší stres. Já jsem Lákej. Já si tady dám další budík, já si vezmu budík. Víš, že ona teraz ide za mnou. Nebo za to. Tak chodí za tebou. Lepší, když nechodí. Ne, ona jde po mně, ona je po mně. Ne, já jsem mrtvej. Já už stále... Lákej ju, kam jdeš ty otravo? Ide hore? Jo. Jde. Dobrý, já se schovám tady a pokusím se zemřít. Takže počkej, dobře, takže já si otevřu poznámkový blok. Dobře, takže teda... kroužek je počkej, moment. Já jsem asi blbej. Ide po mne, ja som v prdeli, asi. Ona sa už... Takže, tady toto je jednička. Takže to je 4. Potom je kroužek, takže kroužek je 8. Kroužek je 8. Toto je 0. IV, dobře, no takže to je 9. A potom křížek je 5. Dobře, máme kód. Máme kódík. Mám kód, myslím, že to bude on. Presne naopak.
Já ji nalákám semka. Ať mám čas zadat ten kód. Já ten kód mám na druhém monitoru. Ne? Jde horu. Jde dole, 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 jde dole. Ona teďka bude běhat dole, myslím. A jedu mezi tím odemčí, takže 48095. 48095. 4 8 0 9 a 5. Ihned. Hoď, dělej. Běž pro... Čekej. Ty vole, hezky pěkně. Já jsem to skoro Hezky pěkně. Ona išla dole a ona išla hore a ty si povedal, že pojď instantně toto a já jsem začal běhat a já jsem ji počul za sebou, mě začalo vědět, jak tlkat srdce, more. Mě tlká srdce jak zajacovi. Kurva. Já jsem ten kód zadával, já jsem ten kód z mého druhého monitoru luštil tak 12 let, protože kámo, to je rozustřený jak... Kámo... Kámo, víš, jak já mám teraz adrenalin v srdci? Já taky. My jsme dali figuru. Ale já nemůžu skákat, škoda. Jo, u figurky myslím, že můžeme skákat. No, tak jsme v piči. Ne, počkej, ale nemůže. Počkej, může. Může. Může ma najít za těmi dverami? Za těma dveřma neměl by. Jak skončíme video, pojedeme potom, no, jen tak. Nevím. Zase hack mi. A jo, ty si mezi ním stahuj hacky, prosím tě. Ale já už dávám některé, ale potřebujem teraz klíček. Klíček, dobrý, jdeme. Dobře, tak ke skříni, prosím tě. Dodo projížděl. Dodovi dluhy projížděli. Jo, tady je lampa. Tak to ne. Tak jdeme. Klíč. Jo, aha, klíč. Klíč. Tak bude mikej klíč. Mám klíč. Zatím je světlo, to poznám. Kurva. Ne, neměl by. To by až po 63, myslím. A to musí tam být oči, musí tam být někde ještě předtím. Jo, dobrý. Teďka jdeme do shopu, chceš si něco koupit? Já nevím, co si můžem koupit právě. Zajímavý věc. Chceš dostat ten achievement Detour, ať můžeš hrát The Rooms? Já si myslím, že všichni, co jsou v serveru, to dostanou. Takže a jo, to nedostanu. Dobré ráno, amigos, hola amigos. Takže co bereme? Jo, já na to Měli jsme, Máš ten klíč? Jaký kluč? Je to ten lepkový. Lepkový mám ho vzít, ale my potřebujeme lockpicky, 2. Aha. Tak, ale máme lockpicky? Nemáme lockpicky. Já mám zapalování a svíčku. Kurva. A budeme nám třeba dát čemu ten lepkový klíč? Ano, budeme. No tak akože radši bys pokúpil, to na bohu bude treba. No takže mám ho. No pojďme. No já už nic nemám, já jsem těch zbylých 30 coinů typnul. To znamená, že mě teďka miluje. Tam prázdná místnost. Já mám 85, já si můžu ještě něco koupit, já mám 85. 85, tak si kup vzduch. Jaký vzduch? Ach kurva, ono tady není. 85, no tak za to si můžeš koupit absolutně nový. Tak tomu můžeš se typnout. Au. Jo, že půjdeš bez hackou potom. Půjde s hackama. S hackama je to zábavnější, víš co, může nám givovat věci. Nemůžu, ale možná, já nevím. Ještě na to nejlepší, že to bude anti-cheat, který tě bude kickovat.
Omlouvám se za pauzičku. Ja, Otevřelo, kamo, otevřelo. ja nerozumiem, jak som zdechol. Ja, No, každopádně, já Já jsem jsem dead. No. No, dobře, hele, já možná dostanu achievement. Zabij mě. Děkuji. kurva, čo ti to bylo? To byl Dread, on vždycky, když budeme v místnosti hodně dlouho, tak on se tam objeví a zabije nás, pokud nepůjdeme do další místnosti. Sig, myslíš to ten maličký kokot? Ne Dread, to je Screech. Dread je ten no, tak 58, no. Tak ale jako získal jsem 170 coinů, takže... A gold found je 0, protože jsem to všechno utratil. Dobrý. No, já si myslím, že toto asi může být konec. Já to editovat nebudu.